Je 9 hodin. Už jste se dnes zálohovali? Byla jste někdy svědkem procesu obnovy? Obe obete boli prevezené na obnovu, ale ani jedna z nich nemala platnú zálohu. Rozumíte pravidlo 48 hodín? Není nutné, aby sa táto informácia dostala na verejnosť. Veřejnosť má právo na informácie. Niekde je potreba učiniť ťažká rozhodnutí. Detektíve Trochinovská! Máte byť mŕtvý. Zřejmě se to nepodařilo. Mám právo vědět, co se mi stalo. Podle práva nemáte být ani naživu. Nemáte ani tušení, o co tu v skutečnosti jde. Říkal jste, že mi věříte. Ale vy neveríte mne. Zabít můžete jenom člověka. Ne soubor dat. Máte bod obnovy.